Pokud se podívám na sliby, které jsme v roce 2014 svým voličům dali, jedním z našich slibů bylo, že vybudujeme obchvat kolem Těšova a Újezdce. Tomuto úkolu se intenzivně věnujeme, zpracováváme dokumentaci územního řízení a zahájili jsme výkupy pozemků. V zastupitelstvu jsme také prosadili zvýšení cen na 100 korun za metr čtverečních. Nyní se nacházíme na místě, kde by plánovaný obchvat měl stát. Nejedná se o to, že by město Uherský Brod přímo budovalo obchvat Těšova Újezdce, ale jedná se o zabezpečení veškerých projektových dokumentací a majetku právního vypořádání. My jsme teď ve fázi, kdy město chystá dokumentaci územního řízení, což je klíčový dokument pro jakoukoliv stavbu. Dále jsme ve fázi majetkoprávního vypořádání pozemků. Co to je? Jsou to výkupy pozemků, kde bude plánovaný obchvat vést. Obchvat je navržen velmi citlivě vůči krajině. Co to znamená? Nevznikne zde žádná nepřirozená hráz, která by blokovala průchodnost krajinou, ale plánovaný obchvat je navržen jako celková estakáda. Tím vlastně zvěř, živočichové a prakticky turisté, kteří tuto lokalitu hodně navštěvují, nebudou mít zabráněn průchod touto krajinou. Já věřím, že se podaří plánovaný obchvat zrealizovat. Jednak je tomu nakloněno zastupitelstvo, ať už minulé, doufám, že i budoucí, a jednak je tomu nakloněný i samotný Zlínský kraj, který přislíbil podporu a spoluúčast tomuto projektu.